den. Moje jméno je Lukáš Matějka, jsem tady zástupce ředitele ústavu Institutu totalitních režimů a jménem ústavu a dalších organizátorů bych vás moc rád přivítal na kolokviu. Jeho myšlenka začala vznikat přibližně před rokem a čtvrt, kdy jsme se sešli tady s kolegy z politických vězňů CZ. CZ je tam potřeba dodávat, aby si bylo jasné, že to nejsou ty političní vězni, ale je to političní vězni. A bavili jsme se o tom, co by bylo nějaké zajímavé téma, které mimo jiné vlastně také není nějak zpracováno a kde je jakýsi dluh. A bavili jsme se o tématu vězenství, které je jako ty tématem, řekněme, s velkým, jak se říká v němčině, na holbe darf, jakože tam prostě jako je potřeba lecos dohnat. A pak to zejména ještě v 70. a 80. letech. Z hlediska ústavu našeho obě témata jsou rozhodně jakýmsi dluhem, jak vězenství, tak ta 70. a 80. léta, takže jsme velmi rádi se domluvili na spolupráci. Jeho výsledkem, prvním výsledkem, jak doufám, je toto kolokvium. To kolokvium nemá být samoučelné v tom, že proběhne a pak dáli Bůh, teď z něj něco vydáme, ale má být nějakým nástrojem k tomu, aby se bádání v této oblasti podpořilo a vlastně případně jsme se společně podívali na to, jestli je tu nějaká cesta, jak začít nějaký výzkum nebo nějaký ideálně společně badatelský projekt. Takže zítra dopoledne, doufám se aspoň některými z vás, tady znovu sejdeme a budeme plánovat nějaký projekt výzkumný do budoucna. To kolokvium jsme koncipovali jako interdisciplinární, pokusili jsme se oslovit nejrůznější obory nebo přístupy i k vězeňství, což se podařilo alespoň z části, jak věřím, nebo jak to jde snad vidět. A smyslem je právě najít nějakou inspirativní plochu pro to, kde o tom vězeňství se začne nějak bádat nově a doufáme, že tím do budoucna něco podpoříme. Vždycky je to běh na dlouhou trať, takže my opravdu tímto kolokviem nepovažujeme nic za vyřízené, spíše to, co můžeme udělat, je prostě ten život toho výzkumu nějakým způsobem posunout kupředu. A hodně bych chtěl poděkovat Kláře Pinerové a Petře Částavové z politických vědců, se kterými jsme to celé hodně vymýšleli. Bez jejich energie by se to dělalo hodně těžko, takže za to jsem jim hodně vděčný a předám jim Petra slovo. Dobrý den, mé jméno je Klára Pinerová, já bych vás tady chtěla přivítat jménem spolku Političtí vězni CZ. Já bych v prvé řadě tady chtěla zase poděkovat ústavu, že vlastně tu naši iniciativu vyslyšel a že jsme se tady domluvili právě na této možnosti vězenství v 70. a 80. letech nějak prezentovat a vlastně přijít se způsobem, jak u toho interdisciplinární. My jsme spolek mladých badatelů, nevím, jestli nás znáte, my máme stránky političtivězni.cz, tudíž velmi jednoduché, jsme velmi jednoduše v tomto případě zapamatovatelní a jsme většinou mladí badatelé, v současnosti už PhD studentů nebo mladých badatelů, kteří už PhD dostudovali. A zabýváme se vězeňstvím především v poslední době v vězeňstvím 50. let, to znamená, máme na našich stránkách rozhovory z vězení 50. let, dělali jsme různé semináře, workshopy, konference a natočili jsme dokumentární film o ženě, která byla ve vězení znásilněná, takže to jsou takové především naše aktivity, jenom abyste věděli to, co děláme, ale tím, že se jmenujeme Političtí vězni.cz, se nechceme zabývat jenom vězni z 50. let, protože to téma je samozřejmě širší a je celosvětové. A samozřejmě právě ty 70. a 80. léta pro nás vyplynula jako možný důsledek, kam to téma vlastně rozšířit. A když jsme se nad tím začali nějakým způsobem přemýšlet, co a dál, tak jsme zjistili, že to téma vlastně není otevřené téměř vůbec. A pokud tak jenom jsou to prostě drobné studie a tak dále, takže proto jsme oslovili ÚSTRO. A tedy doufáme, že to téma se podaří otevřít, že se podaří udělat nějaký projekt a nejenom historicky zaměření, protože my jsme vlastně v tom našem spolku
A já jsem tam téměř jediná historička, abych vám to mohla říct, jinak to studuje z politologie, orální historie, bohemistiky, psychologie, sociologie. A to je právě vlastně na tom spolku zajímavé a vlastně díky tomu jsme se rozhodli to otevřít právě takhle interdisciplinárně. Já bych předala slovo mé kolegyni Petře Čáslovové. Milé kolegyně, milí kolegové, já bych vás na tomto kolokviu ráda přivítala také jménem Ústavu pro českou literaturu Akademie věd České republiky. Na první pohled by se snad mohlo zdát, že spojitost mezi tímto kolokviem a naším ústavem, že spolu nemají mnoho společného, ale při bližším ohledání bychom zjistili, že vlastně vězeňská zkušenost z 70. a 80. let přinesla české literatuře samozřejmě z části nedobrovolně mnoho cenného. Přítelkyně z Domu smutku Evy Kantůrkové, dopisy Olze Václava Havla nebo Magorovy labutí písně Ivana Martina Jirouse jsou dnes už vlastně součástí literárního nebo kánonu české literatury. Samostatnou kapitolu v tomto ohledu tvoří vězeňské dopisy a tomuto literárnímu žánru jsme se potom rozhodli věnovat pozornost v doprovodném programu, čímž bych vás velice ráda pozvala ještě dnes večer od 19 hodin do knihovny Václava Havla, kde jednak přizvaní historici a pamětníci budou hovořit o vězeňské korespondenci a kde také zazní ukázky autentické z vězeňské korespondence, některé z nich vlastně ještě vůbec ani nevyšly. Pro ty z vás, kteří se večera nebudete moci zúčastnit, tak mohu doporučit živý přenos, který přenáší z tohoto večera Česká televize na svých internetových stránkách. Teď už předávám slovo Kláře Pinerové, aby zahájila první bod dnešního kolokvia. Tak ještě jednou bych vás chtěla tady přivítat na prvním panelu, kde se budeme zabývat rozličnými tématy. A mezi prvními, kdo tady vystoupí, tak bych je chtěla tady ráda přivítat, jsou to mý kolegové a v jednom případě i vyučující. A částečně si myslím, že je skoro zbytečné představovat, protože každý je dobře zná, pana Michala Kulmana, současného ředitele na Ústavu hospodářských a sociálních dějin Karlovy univerzity, je známý svou knihou Konec experimentu a vlastně tématice socialismu se věnuje již dlouhodobě. Matěj Svorný taktéž v současnosti působí na Ústavu pro hospodářské a sociální dějiny, zároveň působí na Ústavu pro soudobé dějiny v Akademii věd. A ten se věnuje mimo jiné jeden ze zakladatelů občanského sdružení Antikomplex, který se zabývá vlastně oblasti sudeckých oblastmi v Sudetech. A je tedy spoluautorem výstavy a knihy Zmizelé Sudety, napsal knihu Nejsou jako my. A zároveň my jsme společně spolupracovali na projektu o filozofické období normalizace, takže se docela známe i z tohoto hlediska. A oba dva nám tady představí, předpokládám, nějaké závěry ze svého projektu, který se týkal násilí v pozdním socialismu. A tímto bych ráda jim předala slovo. Díky za představení i za slovo. Je to samozřejmě trochu taková ošemetná situace, kdy se nacházíme mezi odborníky na vězeňství v 70. a 80. letech, jak už vyplynulo z toho představení, tak my specialisté na dějiny vězeňství nejsme, takže s tím asi musíte brát naše, spíš bych řekl, podněty než závěry, které vlastně se teda pokusíme vnést do tohoto kolokvia, s tím, že nám jde spíš tedy o zasazení toho tématu, o které zde dnes půjde, do širšího kontextu legitimity násilí v pozdním socialismu, případně legitimity násilí obecně
v euroamerickém kontextu druhé poloviny 20. století, zejména tedy v 70. 80. letech. Budeme v tom našem příspěvku teď postupovat ve třech krocích. Nejprve pár poznámek tedy k tomu násilí v československých věznicích 70. 80. let, pak se to pokusíme zasadit do nebo konfrontovat, propojit s dobovou disidentskou reflexí proměny násilí obecně v normalizačním Československu a na závěr pak dát do toho zmíněného ještě širšího jakoby evropského kontextu. Tak, k tomu prvnímu bodu. Začnu jenom obecnou poznámkou, asi pro vás jako převážně historiky vězeňství banální, že tedy vězení je samozřejmě zařízením charakteristickým extrémní nerovnováhou moci, kdy se na straně jedné nacházejí osoby zbavené velké části svých práv a prakticky jakékoliv moci a na straně druhé personál, který sice v moderních společenských zřízeních má jednat v rámci nějakých daných pravidel, který je ale ze strany těch vězněných bezmocných vlastně velmi špatně kontrolovatelný. Tahle ta disproporce vykazuje obecně velký potenciál k represivnímu chování, jak potvrdila i řada psychologických experimentů, zejména v druhé polovině 20. století ve Spojených státech a jinde učiněných, včetně tedy přímého vykonávání fyzického násilí na osobách, které jsou zbaveny těch poměrně základních práv. Prokazují to z druhé, z jiné strany i tento tedy obecný jev, i statistiky, včetně statistik z posledních dvou desetiletí, když si vezmeme statistiky Amnesty International z doby, vezmu ještě před 11. zářím a dávno před Islámským státem a tak dále, to znamená z doby přelomu let 98 a 2000, tak podle těchto statistik docházelo tedy k cílenému mučení ve věznicích ve 150 zemích světa, to znamená ve třech ze čtyř zemí, z toho v 70 zemích pravidelně, jen v letech 97 až 2000 byli v 80 zemích lidé umučeni k smrti v tomto, tedy ve věznicích. Zkoumáme-li československé vězeňství v období pozdního socialismu 70. až 80. léta v tomhle kontextu, a zejména pokud se zaměříme na projevy fyzického násilí ze strany vězeňského personálu vůči vězňům, musíme konstatovat vlastně na první pohled asi překvapivou skutečnost, že totiž se s tímto typem očekávatelného fyzického násilí v jednotlivých případech samozřejmě setkáváme, nicméně nejedná se o charakteristický a hojně nebo pravidelně se vyskytující jev. Pokud jde o ty zmíněné jednotlivé případy, zdokumentované nebo podložené věrohodnými svědectvími, tak se většinou navíc nejedná, jak by se v podmínkách socialistické diktatury dalo předpokládat, o násilí na politických vězních, ale spíše na nejtěžších kriminálních vězních. V pamětech vězněných z řad odsouzených pro politické a občanské postoje se dochovaly vzpomínky na drsné podmínky ve věznicích i na projevy násilí. Při bližším pohledu ale zjistíme, že se i v těch nejproblematičtějších vězeňských zařízeních, jak by byly například Valdice, jednalo převážně o důsledek organizačního chaosu, přeplněnosti a pokud jde o přímo o násilí vztahů mezi vězni. Pamětníci z řad vězněných reflektovaně nebo nereflektovaně vlastně potvrzují proměnu vnímání fyzického násilí ve věznicích oproti období 30. až 60. let, zejména jeho jistou kontrolovatelnost, možnost být velmi omezenou odvolání, stížností, řešených klasicky soudní cestou, jistá pravidla, předvídatelnost a zejména pak vytěsnění násilí do izolovaných zařízení pro specifickou kategorii vězňů, co se týká hlavně těch válnic. Situaci, kdy zároveň s omezováním násilí ze strany vězeňského personálu pravidelně docházelo ke rvačkám nebo znásilňování mezi vězni, pochopitelně zapříčinil tehdejší vězeňský systém. Mezi jehož priority rozhodně nepatřil ohled na důstojné životní podmínky vězňů. Zároveň je ale rozdíl mezi okolnostmi znemožňujícími důstojnou každodennost vězňů a na druhé straně cíleným mučením a fyzickým ponižováním vězňů
známých z Československa 50. let nebo francouzských a britských koloniálních věznic a táborů zhruba do 60. let, z Řecka do roku 1974 nebo třeba ze 70. a 80. let z Jihoafrické republiky, Chile, Argentíny a tak dále. Je proto třeba se ptát na příčiny a kontext jistého odklonu toho autoritativního politického uspořádání od fyzického násilí na lidech zbavených soudní cestou většiny práv, tedy vězních. V rámci hledání odpovědi na tuhle otázku nabídneme našem příspěvku jenom pár poznámek ke specifickému kontextu československého vězeňství v poststalinském období a za normalizace, než se tedy přesuneme k těm dalším otázkám. Pokud jde o násilí nebo vztah násilí a československého vězeňství od počátku 60. let, zejména od poloviny 60. let potom, tak tam jako klíčové aspekty v tomhle kontextu bych zmínil sebereflexi, důraz na zákonnost, socialistickou zákonnost a pak expertizaci a vzdělávání. Co se týče té sebereflexe, o tom nebudu mluvit dlouho, to je samozřejmě ta skutečnost, že pro reformy československého vězeňství byla zásadní tedy reflexe fyzického násilí ve vězeňských zařízeních spojeného s procesy první poloviny 50. let, což je, myslím, všeobecně známé téma, byť ne téma, taky vlastně ne úplně vytěžené téma, nebo téma, které, kde možná je taky nachvolbeda. Pak druhý tedy aspekt, který jsem zmínil, je ta takzvaná socialistická zákonnost. Pokud jde o vězeňství, tak významným mezníkem ve vývoji československého vězeňství bylo vydání zákona 59 z roku 65, to se asi většina z vás zná, zákon o výkonu trestu odnětí svobody, jehož vlastně naplňování lze charakterizovat jako první poválečnou reformu československého vězeňství. Ten zákon vycházel z doporučení standardních minimálních pravidel OSN pro zacházení z vězní z roku 1957, čímž tedy vytvořil nějaké legislativní podmínky pro překonání toho systému třídního výkonu trestu. Expertizace a vzdělávání, tak novému pojetí vlastně odpovídal nejen účel trestu, ale taky skladba vězeňského personálu, která byla rozšířena o vychovatele, sociální pracovníky, učitele, speciální pedagogy a psychology, s tím, že do těchto funkcí nastupovali od konce 60. let a v dalším období potom mladí lidé se středoškolským a vysokoškolským vzděláním, kteří tedy postupně obměňovali ten původní vězeňský personál, což mělo zřejmě nějaký vliv. V roce k té expertizaci, tedy ještě v roce 66, zároveň vzniká výzkumný ústav penologický, který sídlí v pankrácké věznici, působí i za normalizace, je to pracoviště Československé akademie věd. Tento ústav pod vedením klinického psychologa a sociologa Jiřího Čepeláka vzdělával příslušníky tedy toho personálu v oblasti penologie formou přednášek kurzů postgraduálního studia dále ve spolupráci s výzkumným ústavem kriminologickým Univerzitou Karlovou v Praze a tak dál. Čili tohleto je vlastně ten kontext pozdních 60. let, který tedy institucionálně vlastně přetrvává i do těch 70. částečně do 80. let, to ještě potom mění. Čili když to shrnu, tak se dá říct, že ve věznicích samozřejmě do konce 80. let přetrvávaly většinou velice nedůstojné podmínky pro život vězňů, nicméně zároveň během 60. let přestaly být takovým tím nekontrolovatelným a nekontrolovaným eldorádem brutálních bachařů a staly se do jisté míry kontrolovanou, odborně studovanou součástí systému, a taky oblastí vyžadujících určitou kvalifikaci a vzdělání příslušných pracovníků, zejména psychologické. Zase zdůrazňuji, že to je obecný trend a najdeme řadu výjimek, řadu prostorů, kde třeba tohle nemuselo platit. Kdyby tady byl Ondřej Hladík, který tu myslím, původně měl být v tom bloku, tak já jsem si připravoval větu na závěr té své části, že
Ondřej Hladík to pak prohloubí, ale tak Ondřej Hladík to prohlubuje ve svých článcích v dějinách scenologie a jim, které si asi konec konců znáte. Tahle věc se dá zkoumat jednak přímo, ten vlastně ty proměny náhledu na fyzické násilí, a dá se zkoumat i nepřímo na zkušenostech těch, kteří byli asi nejvýrazněji znevýhodněni. My jsme si připravili právě část toho vystoupení, tvoří právě i reflexe disidentská ohledně tedy toho monopolu státu na legitimní násilí, kde vlastně, které se týká také vězeňství, byť jaksi je to širší samozřejmě proces. Slovy Václava Havla po roce 1968, a teď cituji, stichl zpěv nadšenců i křik mučených, bezpráví si obléklo rukavičky a přestěhovalo se z pověstných mučíren do vypolstrovaných kanceláří anonymních byrokratů. Konec citátu. I když tenhle ten Havlův obraz mučíren, které se mění ve vypolstrované kanceláře, ačkoliv je velmi působivý, podle mého názoru velmi přesvědčivý a výstižný, není to přece jenom trochu vlastně zvláštní, co to znamená jako násilná vláda bez mučíren, co to znamená tedy teror bez týrání, jo, bez hrozby fyzické likvidace, bez hrozby použití zbraní. Že se v téhle změně vlastně náhledu na násilí, a jak jsem zmínil, netýká se to jenom vězeňství, že se tedy v tomto nejednalo jenom o slova, dokládala řada citlivých pozorovatelů. Jedním z úplně prvních byl Ludvík Václavík ve svých textech z konce roku 1970. Já opět cituji, ale já žádný osobní útlak neprožívám, nic se mi vlastně neděje. Prožívám jen lehký údiv nad tím, že jak to jde, všecko jde, našli si opravdu nový způsob teroru na celý národ. Konec citátu. Václavík právě vytušil už to v roce 1970, že oficiální příslib dodržování socialistické zákonnosti, který Matěj tedy už zmínil, a tedy to vyloučení násilí z každodenního života většiny občanů a jeho uzavření do těch výjimečných tedy zón, možná není jenom jako taktický manévr zastírající tedy násilnou povahu nového režimu, ale že pro konsolidaci budou nejspíš tedy účinnější postupy, které se zakládají na formálním respektu, případně tedy ignorování oponentů. Tady bych se možná na chviličku zastavil u jedné tedy z nejvýraznějších osobností z prostředí československého disentu, u Milana Šimečky a jeho slavného textu Obnovení pořádku z roku 1978. Právě pro porozumění novému režimu Šimečka razil pojem civilizovaného násilí, to jest vlastně represe, která se vyhýbá explicitním formám fyzického násilí. Podle Šimečky není náhoda tedy, že po roce 1970 nedošlo, jak on říká, k deportacím ani hrdelním procesu. Daleko účinnější bylo, když nejdříve tedy příslušníci inteligence a pak i další skupiny byli potichu vyhazováni z práce. Ruku v ruce s tím šly zákazy, a tož jako uměleckých děl, třeba i účasti na pohřbu a tak dále, všeho možného. Ačkoliv vlastně nikdy nebyl oficiálně vydán zákaz stýkat se s pronásledovanými, státní bezpečnost sledovala a vyšetřovala každý takový styk. Šimečka mluví o rafinovaných metodách, on má v té knize tenhle pojem rafinované metody normalizačního režimu, v němž tedy se, a teď cituji opět, personální šéfové se loučili s propuštěnci podáním ruky. Zákazy byly vyslovovány s provinilým úsměvem a nabídkou sebekritiky. Umlčení se dělo důstojně, bez rány na hubu. Nikdo z představitelů československé inteligence nebyl systematicky stlučen. Nikdo nebyl donucen umřít hladem nebo žebrat. Ve věznicích se s vězněnými doktory zacházelo podle předpisů a tak dále. Konec citátu. K téhleté, řekněme, jiné povaze, až bych dokonce řekl v uvozovkách nenásilné povaze režimu 70. let, se vyjádřil i Václav Havel,
jeho formulace jsou významnější v tom, že mají širší záběr, totiž že se neomezují na státní socialismus. Když Václav Havel kritizuje posttotalitarismus, má na mysli hrozbu, která je vlastní nejenom tedy východním diktaturám, ale i právě západním demokraciím. Na rozdíl od klasického totalitarismu, říká Václav Havel tedy ve své moci bezmocných, kdy tedy malá skupinka lidí uchvátí vládu a na určitý čas otevřeně tedy používá její nástroje, včetně fyzického násilí a včetně tedy násilí jako ve věznicích a tak dále, jsou pro kontrolu společnosti v té posttotalitní fázi, jak říká Václav Havel, charakteristické odlišné formy a výrazové prostředky. Zatímco ten stalinský model měl podle Václava Havla monopolní ambice a nutil člověka podílet se na atmosféře, jak on říká, revolučního vzrušení, heroismu, obětavosti a nadšeného násilí, v té normalizační době, a teď opět cituji Václava Havla, poslední zbytky takovéto atmosféry vyprchaly. Posttotalitarismus, jinými slovy, rezignoval na masovou mobilizaci, nebyl pro něj charakteristický ani entuziasmus, ani tedy nějaké excesivní fyzické násilí, nýbrž naopak to, co Václav Havel velmi dobře věděl, ten klidný občan, obezřetný a zejména dezinteresovaný svědek toho, co se děje kolem. Systém právě nebyl založen na všudy přítomném násilí nebo jeho hrozbě, ale na přijetí těch pravidel hry, a to bez ohledu na vnitřní přesvědčení zúčastnění. Zatímco v tom stalinském modelu se nasazovaly jakékoliv prostředky do onucení, aby z lidí vydobili maximum pro uskutečnění heroického cíle, ať už na poli práce, na poli právě vězenství a tak dále, spokojil se ten posttotalitní řád, nebo spokojí pro Václava Havla, který to píše zároveň, spokojí se ten posttotalitní řád podle Václava Havla s formální symbolickou podporou a vlastně zapojuje mnohem účinnější nástroje kontroly, než byl ten heroický model. Jo, namísto toho nesmlouvavého veřejného teroru nastupuje ideologie, a tohle to, co Václav Havel chápe, jak si on chápe ideologii, jako vlastně tenhle ten teror v rukavičkách. Jo, ten teror bez fyzického násilí, teror bez mučíren, teror bez donucení, o němž, jak si jsem se zmínil před chvílí. Samozřejmě tam lze, jak si uvádět, a Matěj to zmínil, spoustu příkladů právě zabití ve věznicích, fyzického násilí, ostatně tohle to se všechno nachází vlastně v řadě velice zajímavých vlastně pamětí o násilích na služebnách, jak si STB a tak dále, o střílení na státní hranici, když tedy překročíme ten rámec vězenství a tak dále. Důležité je však zakomponování těchto forem násilí do toho zmíněného zvědečtěného, do toho zjemnění násilí a hlavně, a to je nejdůležitější, uzavření vlastně toho násilí za nepropustné zdi, takže pro většinu občanů byly tyto formy násilí vlastně neviditelné. V tom úplně třetím kroku, na který nám nezbývá čas, pokud smím ještě na půl minuty, přeci jenom, jestli jako takhle, tak bych vlastně přeci jenom tohleto si dovolil zakotvit tedy v rámci celoevropské Monto Matěj do velké míry už jaksi anticipoval, k těmhle procesům nedochází totiž jenom v Československu. Je to vlastně proces tohleto zvědečtění násilí, je věc, k níž poměrně výrazně dochází, řekněme, už od druhé poloviny 50. let, ale pak ve zrychleném tempu i v západních společnostech, vůbec tedy vzestupu toho expertního vědění, a týká se to tedy vězenství, dochází právě k ústupu té moci založené na veřejně vystavované kapacitě očisty společnosti, očkůdců a tak dále. To není proces, který by se týkal jenom tedy těch východních diktatur, ale má, řekněme, obecnější rámec, který bychom zakotvili nicméně nejvíce v té asi západní, jak bych to řekl, snad euroatlantické civilizaci. Netýká se úplně těch jiných vlastně civilizačních
civilizačních okruhů, kde třeba v Jižní Americe nebo na Středním východě a tak dále dochází k těmhle těm jak Matěji, a tím se vracím k úplnému úvodu toho jeho vystoupení, dochází vlastně k těm brutálním formám násilí, ať už ve vězenství nebo právě při zatčení a tak dále do dnes. Je samozřejmě otevřená otázka, do jaké míry tento proces vlastně zvědečtění a té expertizace, řekněme, a toho uzavírání násilí probíhal v těch východních diktaturách odlišně od těch západních, západních spolupovločností. Tam je otázka, kterou bychom možná úplně v závěru zmínili, otázka vlastně individualismu nebo nějakého privatismu jakožto legitimizačního faktoru vlastně všech režimů napříč tedy tou železnou oponou, který jaksi upřednostňuje formy legitimity, které se právě nezakládají na nějakém otevřeném dohodnucení, otevřeném násilí, ale vycházejí vstříc právě těm formám vlastně uzavírání násilí a expertizace k nímž velmi výrazně v československém příkladě to došlo, tedy od poloviny 60. let během období celé normalizace. A tím bychom možná uzavřeli tento příspěvek i s těmi otevřenými otázkami. Dobře, já moc krát děkuji. Já si myslím, že ten příspěvek splnil víceméně to zadání otevřít to téma, protože jste ho otevřeli s tím, že jste představili, jakým změnám vězeňství v polovině 60. let a vlastně dali jste to i do kontextu právě se zahraničím, což je velmi důležité, vlastně i tomu, to tato komparace je velmi důležitá. Takže moc krát děkuji. A slovo bych předala panu Prokopu Tomkovi, který v současnosti působí jako vědecký pracovník na historicko-dokumentačního odboru Vojenského historického ústavu v Praze. On za svůj odborný život prošel mnoho institucemi, to znamená, ať už instituci na jejich půdě v současnosti SMNA, to znamená Ústav pro studium totalitních režimů, v archivu bezpečnostních složek a také Úřadu pro vyšetřování zločinů komunismu. Tedy ve Vojenském historickém ústavu pracuje již od roku 2008. Zabýval se během svého života množství témat, řadu témat z českých poválečných dějin, zasoustředí se zejména na problematiku vztahu občanů a moci v letech 1948 až 1989. Zabýval se činností bezpečnostních složek, dále problematice exilu, a zejména zahraničnímu rozhlasovému vysílání v Československu. A v poslední době se tedy především věnuje problematice druhého a třetího odboje, dále Československé lidové armádě v době normalizace a jejímu působení v rámci Varšavské smlouvy. Pan Prokop Tomek přijal naše pozvání, jsme velmi rádi. A představí nám svůj příspěvek, který se zabývá zahraniční zájem o politické vězně a o československé vězeňství. A tímto bych mu ráda předala slovo. Já děkuji za vyčerpávající představení. Já jsem si trochu lámal hlavu s tím interdisciplinárním přístupem, protože ten můj příspěvek asi bude dost tradiční. Bohužel. Mě tak napadá v tomhletom, tady už se předesílám, to, nebo předbíhám to, o čem budu hovořit, jediná metoda, která by asi byla možná využitelná v té souvislosti, by byla oral historii. Zřejmě by bylo zajímavé zkoumat, jak vlastně vězni pociťovali a zda pociťovali nějaký zahraniční zájem, intervenci a v době toho věznění, to by asi bylo dobré, a kdyby se to dělalo komplexně, tak by z toho mohly nějaké výsledky vzniknout. Takže zahraniční zájem o dodržování lidských práv, mimo jiné v Československu, byl hodně široký, byl založen na Všeobecné deklaraci lidských práv OSN z roku 1948, to znamená, takže se týkal celé řady života společnosti.
ale já se zaměřím tedy čistě jenom na otázku vězněných občanů. A tady bych se pokusil to nějak rozdělit jako základně, že ta podpora byla směřovaná buď přímo vězňům, což byly především dopisy, někdy snaha třeba dokonce i o nějaké návštěvy, což bylo vzhledem k těm předpisům vlastně nemožné. A potom podpora směřovaná přímo k rodinám, těm vězněných, což byly tedy dopisy s morální podporou, ale dokonce i s finanční podporou, což bylo přece jenom významné, protože ačkoliv lidé neumírali hlady, tak ty podmínky života vězňů, nebo života rodin těch vězňů, když zejména ten živitel prostě byl dlouhodobě mimo a mohl sice posílat příspěvky té rodině, tak ta situace byla jako samozřejmě, byli znevýhodněni a dost často šlo o právě sociálně i, a teďka nemluvím jenom o politických, ale no, vlastně ta podpora se týkala jenom politických vězňů, samozřejmě. Tak ti vězni byli dost často z nepříliš privilegovaných rodin, s výjimkou tedy té úzké vrstvičky disidentů, kteří byli vězněni, těch známějších. Potom ta podpora nepřímá, která myslím byla dominantní a která byla asi hodně významná, tak to byly apely směrem k úřadům za zlepšení podmínek vězňů a případně za propuštění. Původci těch iniciativ ze zahraničí, tak to byly buď jednotlivci, nevládní organizace, které hodně převažovaly, pak to byly profesní skupiny, jako třeba právníci, nebo pen klub, nebo odboráři zejména. Potom to byly politické strany, případně i různá nadnárodní sdružení politických stran, a potom to byly státní reprezentace, to znamená vlády. Zdrojem těch podkladových informací pro zahraniční apely byl jak samozřejmě tisk, tak informace, které předávaly různé exilové skupiny, iniciativní skupiny, předávaly třeba právě vládám. Dále informace shromažďované nevládními organizacemi, které se zabývaly monitorováním lidských práv, různé lobbystické skupiny, právě jako byly třeba ty mezinárodní sdružení politických stran, které navzájem sledovaly, jak jejich političtí souvěrci, jak se jim daří v těch jednotlivých zemích, a měli i různé kontakty. A potom to byly i přímo organizace monitorující lidská práva, například v Československé socialistické republice Výbor na obranu nespravedlivě stíhaných, který byl cenným zdrojem těch informací, protože se získával ty informace přímo od rodin a přímo i monitorování těch případů. Kdybychom srovnali léta normalizační s tím obdobím předcházejícím, mně připadá velice výrazný příklad procesu s Miladou Horákovou, kdy v roce 1950 iniciátorem těch protestů ze zahraničí byli zejména exulanti, zejména prostě přátelé a známí Milady Horákové, kteří se snažili vzbudit mezinárodní pozornost, nejvíce telegramů za tedy změnu těch trestů smrti přišlo z Norska, Spojených států a ze Švédska, známá intervence Alberta Einsteina Gottwaldovi a Zápotockému. Na tyto protesty nebyla pravděpodobně vůbec žádná reakce, pouze mlčení. Jedině se to mohlo projevit v komunistické propagandě. Nám tento příklad může říct v podstatě jedno, že v době, kdy byly bloky jednoznačně rozděleny, nekomunikovaly spolu, existovala tady tuhá studená válka, ty bloky neměly ani v podstatě žádné ekonomické zájmy a vztahy, tak nebyl žádný důvod pro to, aby se zlepšoval třeba lepší obraz státu navenek a aby k nějaké komunikaci došlo. Takže naprosté mlčení. To se mění už v 60. letech. Já jsem zaznamenal třeba případ vězněného Silvestra Krčméryho. V roce 1964 se inspekce ministra vnitra vlastně dotázala zprávy
vězeňské zprávy na, na, na tento případ. A inspekce dostala informaci, že není zájem uvádět o odsouzeném žádné informace a doporučila odpovědět Silvestru Burgessovi z Amnesty International Velká Británie v tom smyslu, že krčméry prováděl nepřátelskou činnost proti československému státnímu zřízení a byl za to podle platných zákonů odsouzen k trestu odnětí svobody. Tady není, to není překvapivá odpověď, prakticky tato odpověď se vlastně se, pokud se odpovídalo, tak se objevovala pokaždé. Zajímavější je vůbec ta odpověď, protože já tedy jako, jako pamětník aktivista Amnesty International z 90. let musím říct, že když přišla odpověď od nějaké vlády na, na, na naše apely, tak to byla významná událost a my jsme naše ústředí o tom informovali, protože mlčení byla nejběžnější a nejtrvalejší reakce všech vlád. Pokud ta zpráva přišla, pokud ta reakce přišla, tak přišla většinou od vlády, která byla, řekněme, relativně demokratická nebo civilizovaná. Samozřejmě ty, ty jako takové totalitní režimy nebo diktatury, tak ty nereagovaly, nereagovaly vůbec. A to se pak, v roce 1968 je pak zase jiný příklad toho, té reakce náčelník zprávy sboru nápravné výchovy tehdy Oldřich Mejder zaslal zprávě do Valdic zásilky od Amnesty International, které byly zadržené šestou zprávou ministerstva vnitra adresované odsouzeným Františku Kučerovi a Františku Vojtkovi a zaslali je se zdůvodněním, nejde o dopisy od rodinných příslušníků a není ani jiný závažný důvod podle řádu výkonu trestu předávat tyto dopisy těm odsouzeným, proto je založit do osobních spisů a postupovat tak i v dalších podobných případech, které se dají v budoucnu předpokládat. To je vidět, že to ještě taky nebyla úplně běžná, běžná agenda, že se to tedy začalo objevovat až koncem 60. let. A, ale tady se, tady to je vlastně informace o tom, jak se postupovalo. Ty věci se zakládaly a už se nepodávala informace, ale zůstalo to bez reakce. Co se týká nějakého postoje režimu nebo státní bezpečnosti zejména k těmto iniciativám, tak třeba v diplomové práci Vysoké školy Sboru národní bezpečnosti z roku 1982, která byla věnovaná struktuře ideodiverzních center, tak je tomu věnovaná naprosto minimální pozornost. Mezi těmi mnoha takzvanými ideodiverzními centry je jmenována Amnesty International jako mezinárodní antikomunistická ideodiverzní organizace, která požaduje propuštění vězňů svědomí, organizuje apely a organizuje akce na jejich podporu a potom snad jedině pen klub, ale jinak vlastně tato forma zájmu o Československo se tam nijak neřeší. Nejrozsáhlejší agendu zaměřující se na pomoc vězňům vyvíjely asi nevládní organizace a z nich Amnesty International. Metodou práce Amnesty International bylo tedy a je zejména aktivizovat veřejnost, jednotlivce i zájmové sociální skupiny. Těmi formami práce je zejména adopce vězňů, to znamená péče o jednoho konkrétního vězně, případně velmi rozšířené byly spěšné akce, které se organizovaly, v podstatě to byly jako řetězové rychlý sled dopisů, telegramů ve prospěch lidí, kde právě kterým hrozilo zhoršení vězeňských podmínek, trest smrti, mučení a tak dále. První spěšná akce adresovaná Československu byla vydána až roku 1978 a týkala se těžce nemocného vězně svědomí Miloslava Černého z Liberce. Takže i to, že vlastně těch urgentních akcí, které se právě zaměřovaly na to zhoršení té situace toho vězně, bylo tak málo směrem Československu, tak to vlastně potvrzuje i to, že to skutečně se jednalo spíš o vybočení z normálu. Jinak ten rozsah té agendy Amnesty International to napoví třeba za čísla za rok 1987 zaslali členové Amnesty International do Československa 26 324 protestů státním orgánům a jejich funkcionářů.
znamená, to je poměrně za ten za rok jistě hodně a je to vždycky to byla největší část vlastně nepřátelských tiskovin, které přišly do Československa, tak to byly tyto protesty Amnesty International. V materiálu 12. odboru druhé zprávy z roku 1989 s názvem Amnesty International metodický materiál jsem zjistil, že v minulosti byl třeba při mezinárodních jednání se sovětskými přáteli domluvena zásada úplné ignorace Amnesty International. To znamená, takže v podstatě to byl dohodnutý postup, který tedy platil. Další takový případ je vlastně stanovisko pro náměstka ministra vnitra Lorence, tedy šéfa státní bezpečnosti, že k stanovisku dopisu generálního tajemníka Amnesty International Larry Coxe tento dopis vzít na vědomí, na protesty nereagovat, eventuální odpověď na dopis by mohla být vykládána jako de facto uznání oprávněnosti působení Amnesty International ve vztahu k Československu. Takže to je tedy z toho je vidět tedy ta postoj a taktika směrem k této nevládní organizaci. Dalšími podobnými organizacemi byla Křesťanská akce za odstranění mučení, která byla založena v roce 1974. Jejím rozdílem byla, že to tedy byla mezikonfesijní křesťanská organizace a pracovala podobnými metodami jako Amnesty International. A například v roce 1981 přišlo 4419 dopisů, podpisů pod petici za propuštění inženýra Jana Litomyského. Nebo v roce 1989 2500 individuálních dopisů za propuštění Petra Cibulky, adresovaných tedy prokuratuře. Takže opět docela velký objem práce. Dále v Československu byla poměrně aktivní organizace International Gesellschaft für Menschenrechte, která byla založena sice ve Frankfurtu nad Mohanem, ale ta část, která byla zaměřena na Československo, tak sídlila ve Vídni, působila ve Vídni. Já nejsem tady schopen asi teďka podat nějaký kompletní výčet těch iniciativ. Tady, já nevím, jestli asi to nebude čitelné, ale takhle vypadaly třeba právě předání, tak kde nahoře stačí výčet těch čísel jednacích, ten dokument je tedy z roku 89 a je to v podstatě úřad předsednictva vlády předává ministerstvu vnitra zásilky o zahraničních pisatelů, které obdržel předseda vlády Adamec, že občané z NSR, Itálie, Austrálie, Velké Británie žádají o propuštění Augustina Navrátila z Butopecenské psychiatrické léčebny, propuštění Václava Havla, Valdra Kaní, Pitaše, Lízny, Cibulky, Rouse, Štencla, Tichého, Polanského. Takže to je 27 příloh. Takže takovýchto dopisů se najde v materiálech státní bezpečnosti velké množství. Postoj, nejednalo se tedy jenom o postoj státní bezpečnosti, ale vlastně celá ta administrativa postupovala stejně, předávala ty dopisy, ty apely státní bezpečnosti, která je analyzovala, získala z nich možná nějaké poznatky pro svoji další práci. Ale ten výsledek jaksi byl vlastně nula. To je otázka tedy potom, jaký to mělo význam. Já myslím, že přece jenom, ono to souvisí rozhodně s helsinským procesem, souvisí to i s tím, že tedy ty formy byly samozřejmě, pracovalo se tedy v rukavičkách, ale určitě to myslím si, že na tu práci v rukavičkách měl vliv i tato pozornost zahraniční veřejnosti. Ty určité formy zacházení s pronásledovanými se staly nepřijatelnými a já se domnívám, že to je i díky tomu zájmu ze zahraničí, který byl vnímán v době détán prostě jinak než v době 50. let.
protože východu záleželo na tom, jaký je obraz i Československa ve světě. Bylo to důležité i pro různé mezinárodní iniciativy Sovětského svazu. Takže to samozřejmě ovlivňovalo nepochybně i postoje zdejšího režimu. A bylo to určitě i důležité z důvodu ekonomických vztahů. Znamenalo to některé excesy, ke kterým přece jenom docházelo, tak znamenaly evidentně určité potíže. Například výraznou událostí byla známá smrt Pavla Vonky v dubnu 1988 ve vazbě v Hradci Králové. Tehdy dokonce třeba úřady povolili provést nezávislou pitvu americkým patologům, což je rozhodně bezprecedentní a určitě to bylo překročení těch běžných pravidel. A podle tedy zprávy, interní informace druhé zprávy pro národní bezpečnosti, zpráva sboru nápravné výchovy si nemohla dovolit další podobný případ, proto byl třeba propuštěn ze zdravotních důvodů Walter Kania a vyvolalo to i naději i u ostatních prvohlavových, tedy politických vězňů ve Valdicích. Podobně o rok později propuštění Františka Weise. To znamená, když tam nemuselo jít nutně o mučení, ale raději třeba dovolili přerušení trestu u vězňů, u kterých byl třeba vážně poškozený zdravotní stav a i kdyby to k tomu úmrtí došlo ve vězení bez nějaké účasti tedy té vězeňské správy, vězeňské administrativy, tak evidentně měli obavu, že by se to těžko vysvětlovalo, že by to vyvolalo určitou nedůvěru. Takže to je asi to. Jinak já jsem nedávno narazil na zajímavý případ té vládní iniciativy, třeba britský premiér Wilson se sešel při jednání v Helsinkách v roce 1975 s Gustavem Husákem. A tady jsem si přečetl záznam tedy z tajemníka Helda Wilsona, že Husák si pochvaloval zlepšení vztahu s Velkou Británií a zmínil Wilsonovu návštěvu Prahy v roce 1973, za kterou byl Wilson ve Velké Británii kritizován. Ten souhlasil, ale jako navázal, že i tehdy kritizovalo levé křídlo labouristů, protože v době jeho návštěvy v Praze byly vězněni českoslovenští sociální demokrati. A zeptal se rovnou, jsou nyní vězněni někteří sociální demokrati v Československu? Husák odpověděl, že nejsou ani nebyli. A Wilson se zeptal, zda by Husákovi mohl poslat seznam lidí, jejichž podmínky ve vězení vyvolaly znepokojení ve Velké Británii. A Husák souhlasil s tím, že je nyní jen 5 nebo 6 politických vězňů v Československu, všichni bývalí členové KSČ. Což je jako vůbec, že připustil, že jsou političtí vězni. To bylo asi na velmi dobrém rozmaru. Ale on hlavně argumentoval tom, že žádní sociální demokrati nemohou být ve vězení. Takže nakonec, já asi nebudu mít tolik času, nakonec to dopadlo tak, že ten úřad Harolda Wilsona připravoval ten seznam a ukázalo se, že oni nejsou schopni připravit naprosto precizní seznam. U některých asi u 7 lidí měli přesné údaje, ale u řady dalších měli velmi kusé informace a báli se, že když by to bylo popředáno na té vládní úrovni a byly by tam chyby, takže by to byl problém. Proto ten seznam byl nakonec poslán z úrovně generálního tajemníka labouristické strany Gustavu Husákovi. A ten reagoval na to, takže v Československu nejsou žádné osoby uvězněné pro své politické názory, ale pro porušování zákona prokázané u soudu, protože u podivu i ta britská strana, ten generální tajemník tam napsal, že se jedná o lidi uvězněné na základě jejich politických názorů, což si samozřejmě naběhl, protože byli
osouzeni pro konkrétní porušení československých zákonů. Mě na tom zaujalo, že jak vlastně ta britská vláda byla, řekněme, neúplně profesionální, jak z hlediska argumentace, tak dokonce i z hlediska schopnosti získat si ověřené údaje. A nakonec tedy tato iniciativa vyvanula do ztracena. Ale interně v těch komentářích britská strana vyjádřila uspokojení, že tento dopis upozorní na britský zájem o tyto záležitosti na tak vysoké úrovni. No, to bylo všechno. Takže tím pádem to nebyl to zrovna příliš úspěšný pokus. Takže jako asi závěrem, ten tlak nevládních organizací, vlád i veřejnosti na Západě na propuštění politických vězňů v Československu neměl evidentně přímý vliv. Komunistická strana ani úřady nepřipustili žádné, že by se rozhodli na základě nátlaku změnit názor ve věci tedy věznění. Všechny akce byly navenek ignorovány, ponechávány bez odpovědi. Pokud šlo o intervence politiků a vlád, tak tam stát odmítal intervence jako vněšování do vnitřních záležitostí, odmítal tvrzení, že by v Československu byli političtí vězni a tvrdil, že ti, co byli odsouzeni podle platných zákonů a za jejich přestoupení. Ve skutečnosti se domnívám, že ten nepřímý vliv byl významný, ale je to jistě jenom jeden segment, jeden článek toho celkového obrazu, nelze to přeceňovat. A že tedy to vedlo jak k větší opatrnosti v zacházení s politickými vězni, která byla evidentní, a tak i k obavě z jejich trestně právního postihu. To bylo asi všechno. Děkuji za příspěvek. Jaký vlastně měl vliv právě zahraničí na postavení politických vězňů a v Československu od tedy 60. let, tedy konec komunistického panství. A na závěr tady ráda uvítala třetího přispěvatele pana Františka Bártíka, který se ve své odborné práci zaměřuje na problematiku táborů nucených prací a uranových dolů v komunistickém Československu. Je autorem řady studií. Nejvýznamněji mě do paměti se asi vrala kniha, která se věnuje táboru Vojna, kde jsou uveřejněny vzpomínky právě bývalých politických vězňů na tento tábor. Pan František Bártík byl v letech 2000 až 2007 pracovníkem Úřadu dokumentace a vyšetřování zločinu komunismu a v současnosti pracuje jako historik moderních dějin v Hornickém muzeu Příbram Památný Vojna. Dnes vystoupí se svým příspěvkem na téma zemřelý ve výkonu trestu v NVU Vítis na Příbramsku v letech 1961 až 1986. Předávám slovo. Tak já děkuji, za vyčerpávající představení. Seznámím vás tady s příspěvkem zemřelý ve výkonu trestu NVU Příbram 61 až 86. Proč tohle zvláštní časové vymezení? Je to z toho důvodu, že od poloviny roku 1961 až do konce roku 1986 jsou právě z věznice Bítis, pouze z této věznice, vězni nasazováni v československém uranovém průmyslu. Nebudu se tady bavit o tom, že od 46. roku začalo nasazení nesvobodných pracovních sil v Jáchymovsku, v Horním Slavkově a potom v Příbrami. Shrneme to tím, že od roku 1961 prostě pouze z tábora, respektive z věznice Bítis, jsou nasazováni vězni v uranovém průmyslu, zejména v té příbramské oblasti. Já ten svůj příspěvek rozdělím na dvě části. První část se bude zabývat historií věznice Bítis
vypíchnutím mimořádných událostí, které se právě týkají toho našeho období. A v té druhé části se to pokusím pomocí statistik nějak shrnout, kdo tam umíral, na jaké příčiny a co z toho můžeme tedy vyvodit za nějaký závěr. Tábor Bitís, jak jsem řekl, byl zřízen na Příbramsku. Tady ho ještě neuvidíte, je to letecký snímek z roku 52, kdy už na Jáchymovsku a Hornoslavkovsku dochází poměrně významnému uranovému boomu. Tak na Příbramsku v této době funguje pouze tábor Vojna. Na tom snímku bych upozornil pouze, že nalevo i napravo od toho tábora se nacházejí základy potom dvou nejvýznamnějších příbramských šachet, a to 11A a šachty 16. Na dalším snímku můžeme vidět tábor, jak vypadal v roce 53. Já bych řekl, že je to poměrně unikátní snímek, protože zachycuje budování toho tábora. Tam potom, když se podíváte na tu pravou část, to není asi úplně dobře vidět, ale tam jsou vidět, když se na to detailně někdo podívá, složený prkna na budování baráků a podobně. Takže tady můžeme vidět rozestavený tábor. Tak to vypadal tábor Bitís v roce 58. Na pravé části můžeme vidět největší šachtu 16, na levé části 11A. A mezi těmito šachtami a pracovišti se tedy nacházel samotný tábor Bitís. V této době má kapacitu nějakých 1800 mužů. V horní části přes tu silnici, tam vidíme nějaký 4-5 domečků, tak to jsou prosím nás kasárny vnitřní stráže, tedy příslušníků, kteří střeží vnější prostor toho tábora a nakonec i těch pracovišť. Protože i těm pracovištím, těm samotným haldám a šachtám se nikdo z civilního sektoru nemohl dostat, protože byly střeženy. To červené kolečko uprostřed toho tábora je z toho důvodu, a konečně se dostáváme k tomu období, které je tématem tohoto kolokvia, tak 1. dubna roku 1962 právě v tomto prostoru došlo k propadnutí dvou baráků. Stalo se tak, jak jsem říkal, 1. dubna, tedy na apríla, v 1 hodinu po půlnoci, a když se volal záchranbáňský úřad, tak si všichni mysleli, že je chtějí vyvést aprílem, a k tomu zásahu toho báňského úřadu, toho záchranného oddílu, došlo s velkým zpožděním. Štěstí, v uvozovkách štěstí, spočívalo v tom, že se propadl kulturní dům, kde v 1 hodinu po půlnoci už nikdo nebyl, a potom přípravna kuchyně, kde byly dva potrestaní, kteří připravovali snídani pro ranní směnu. Byl to jakýsi Bedřich Oršulík a Jaroslav Košťál. Sunu dál, ještě jsme viděli nějaké další obrázky. Ten propad byl tak masivní, že ty záchranáři de facto z toho kráteru vůbec nic nezachraňovali, a poměrně zajímavá skutečnost je, že ti dva potrestaní v tom kráteru jsou do dneška. Prostě je nikdo nevytáhnul, nikdo je nepohřbil, prostě jsou tam do dnes. Zastavil bych se trošku u toho, proč k tomu propadu došlo. Pod tím samotným táborem probíhal žilný uzel BT4, který dal víc uranové rudy než celý Jáchymov dohromady. Na Jáchymovsku ty uranové žíly měly mocnost několik centimetrů, tady na Příbramsku se ta mocnost uranové žíly počítala na metry. Takže tam, nedělám si iluze, docházelo prostě krabování uranové rudy bez ohledu na nějaké bezpečnostní předpisy, a bohužel tedy, ale zase naštěstí při nočním odpalu došlo k tomu, že se tam ta vyrabovaná oblast na základě toho důlního otřesu zatřásla a propadla. Ten kráter tam můžete vidět do dneška, to jsou ty spodní snímky. Uranové doly se to snažili zamaskovat, snažili se to i zavážet, ale prostě ten kráter je tak ohromný, a
s postupem dalších let se ještě rozšiřoval, takže to zavážení vůbec nepřipadalo v úvahu a dneska, jestli tam něco najdete, tak akorát nějaké černé skládky, jinak opravdu je tam prostě díra do země. A když víte, kam se máte podívat, tak tam vidíte zbytky těch baráků. Tak, tady bych se zastavil u tragické události, a to je zastřelení vězně Jana Mikuláše. Je to jediné zastřelení vězně v námi sledovaném období, tak já bych se u toho trošku zastavil. Shodou okolností, je to tady velice morbidní, já se omlouvám, ale je to jediný snímek zastřeleného vězně, který jsem v archivních pramenech našel. Co se tomu Janu Mikulášovi stalo? On neplnil plán, dostal se do trestního baráku, dochovaly se svědectví, jak to v tom trestním baráku na začátku 60. let vypadalo. Byly to opravdu hrozné podmínky, protože okenice tam byly zatlučeny, takže denní světlo tam chodilo akorát škvírami mezi prkny. Byla tam samozřejmě snížená stravovací dávka a hlavně ty vězni, kteří se tam nacházeli, tak neměli klid a v noci chodili třeba na táborové brigády, aby prostě byli různě perzekováni za to, že většinou tady neplnili plán, což byl případ Jana Mikuláše. Stalo se to, že když Jan Mikuláš potom fáral na šachtu 16, tak byl tak vyčerpán, že tam spál, samozřejmě zase nesplnil ten plán a dostal se do začarovaného kruhu. Po 3 nebo 4 měsících tuhle tu svoji bezvýchodnou situaci vyřešil tím, že když na pracovišti se seřadili potrestaní s tím, že budou odvedeni do tábora, tak on se tedy v areálu té šachty číslo 16 rozběhl do postřelovaného pásma, kde byl tedy službu konajícím příslušníkem zastřelen. Dá se tedy říci, že to svým způsobem byla sebevražda, protože bylo jasné, že jakmile se tam rozběhne za denního světla, že bude asi zastřelen. Tady bych ještě řekl takovou jednu kuriozitu, je to tedy sice morbidní, ale mně to přišlo poměrně zvláštní, jak ty boží mlýny melou. Službu konající příslušníci tady toho útvaru v této době postihla určitá epidemie, prostě byly většinou prostě nemohli nastoupit do služby, takže na těch střežících věžích byl ten, kdo mohl. A zrovna tady na té věži, ke které se tedy Jan Mikuláš rozběhl, tak byl příslušník, který byl zařazen do funkci řidiče. Ten samozřejmě, než tam nastoupil, jak byl proškolen, jakmile se vězeň objeví v postřelovaném pásmu, musí být vyzván. To všechno ten příslušník splnil, Jan Mikuláš pokračoval dál a tak ho tedy zastřelil. Jediné zastřelení na táboře bytí v námi sledované době. Tak, tady se můžeme podívat na celkovou situaci. To tělo se nachází v areálu toho závodu šachty číslo 16. Tak, tady vidíme letecký snímek věznice Bytíc, jak vypadala v roce 1968. Co se týče kapacity, tak v této době asi byla ta věznice nejrozsáhlejší a kapacita dosahovala zhruba 2,5 tisíce mužů. V levé části vidíme část 11, na pravé části 16. A já bych se u toho roku 1968 zastavil, protože vlivem srpnových událostí, když sem přišla spojenecká okupační vojska, došlo v rámci československého uranového průmyslu ke stávce, která vstoupila do historie s názvem Anigram okupantům. Takže civilní zaměstnanci stávkovali a tím pádem ani vězni nemohli chodit do práce. A 22. srpna na táboře, respektive věznici Bytíc, došlo k největší spouře vůbec ve věznicích, které můžeme zaznamenat v tom roce 1968.
Vězni se zbouřili, došli na velitelství tábora. Zajímavé je, že to byli zejména slovenští Romové, kteří po veliteli tábora chtěli vydání zbraní, že půjdou bránit rodiny na Slovensko a poté se vrátí opět do výkonu trestu. Samozřejmě těmto požadavkům nebylo vyslyšeno. Poté došlo k další takové akci, že se shromáždili u severní brány a snažili se jí prorazit. Tam příslušníci nápravy výchovného sboru použili zbraní, stříleli do vzduchu. Nikomu se nic nestalo a ti vězni tady byli zadrženi. Ale ta situace se zhoršovala a zhoršovala a zejména vězni z té spodní části se zbouřili a přemohli příslušníky sboru nápravně výchovné SNV, pardon, a oni prolomili tu bránu a dostali se na tu šachtu 11, do toho pracoviště. A pak už opravdu hrozilo, že by potom se mohli dostat i do toho civilního sektoru, když to řeknu, do toho civilního světa. Takže na těch posledních zátarasech byli povoláni příslušníci Československé lidové armády a ty vězně tam tak nějak drželi, aby opravdu se nemohli dostat na tu svobodu. Vězni využili toho, že když jsou na tom pracovišti té šachty, tak tu totálně vyrabovali, zejména vzali kantýnu šmahem, ukořistili tam traktor, kterým se snažili tu bránu prorazit, ale příslušníci Československé lidové armády do toho traktoru prostě stříleli, rozstříleli pneumatiky, takže a zase nikomu se naštěstí nic nestalo. Takže ty vězni potom, když zjistili, že už de facto jakoby nic nemůžou, tak zašli zase znovu za tím velitelem tábora, že buď je pustí, nebo tu věznici zapálí. A skutečně v noci z 22. na 23. srpna došlo k podpalování baráků v té věznici. Dochovaly se z toho snímky, tady naštěstí ještě nemusíte vidět nic podpáleného, tohle je snímek na hlavní bránu číslo 1, tak, jak vypadala v roce 68 a tak, jak vypadala zhruba 5 let nazpátek. Tady už vidíme shořelou budovu, vidíme, že se na tom samém místě o tom opravila. Tohle je areál té kantýny, která byla vyrabována. Je vidět, že ten dnešní snímek vypadá mnohem hůř než z roku 68. A tady prostě vidíme požářiště osvětového baráku, ze kterého zbyl jenom komín. Je zajímavé, že příbramská okupační vojska navštívili věznici Bitíz a ptali se toho velitele Šnobla, jestli náhodou nepotřebuje pomoc s těmi zbouřenými vězni. On teda naštěstí řekl, že si to vyřeší, že nepotřebují sovětskou pomoc, to si myslím, že udělal velice dobře, protože to by opravdu neskončilo asi tak, jak to skončilo, že to skončilo dobře. A Šnobel povolal znova Československou lidovou armádu a ono je poměrně zajímavé zjistit, kdo tam všechno zasahoval, jaké složky. Takže to byl útvar SNV Příbram, 200 mužů, útvar SNV Praha, 90 mužů, pohotovostní oddíl VB Veltrusy, 50 mužů, lidové milice, 50 mužů a Československá lidová armáda tam povolala 500 příslušníků. 23. srpna ráno došlo pacifikaci té stávky, nebyly vůbec použity zbraně, byl vyhlášen nástup, takový zostřenější nástup, a kdo se nedostavil, tak byl prostě poslán do korekčního baráku a potom posléze s ním byl soudní proces, anebo byl přidělen, převelen do jiného vězeňského ústavu. Zajímavé ještě je, že když ty vězni v uvozovkách dobili tu šachtu, tak se snažili utéct si pomocí těch různých štol do toho civilního sektoru, ale tam byly příslušníky tady té Československé lidové armády zastaveni
asi ve třech případech se střílelo, jednomu vězni byla prostřelena noha, ale ke ztrátám na životě tady nedošlo. V roce 1970 s těmi největšími iniciátory této spoury došlo k soudnímu jednání a byli odsouzeni v rozmezí 4,5 až 1 roku. Tak, jelikož tady nedošlo k žádnému úmrtí, které sledujeme, tak já bych postoupil dál. Tady vidíme snímek tábora Bitis, jak vypadalo v roce 71. A vidíme, že ta část, kde se ty vězni zbouřili, je postupně rušená. Ono je to také dáno tím, že v blízkosti této části došlo k tomu propadu a jak jsem říkal, ten propad se neustále zvětšoval. Takže možná i to vedlo zprávu toho tábora k tomu, že ten tábor začal rozšiřovat na druhou stranu. Tady můžeme vidět pozůstatky toho tábora, tak jak to vypadá v dnešní době. Tak a dostaneme se opět k té tragičtější stránce věci, a to jsou tedy úmrtí na životech. Až do roku 1976 se v příbramských uranových dolech mohlo kouřit. V roce 1976 se bohužel objevila kapsa metanu, která samozřejmě teda vybouchla a zemřeli na následky toho výbuchu 3 vězni. Od té doby samozřejmě přísný zákaz kouření v podzemí. Že tady můžeme vidět snímky přímo po tom výbuchu, jak je nafotil záchranný báňský úřad v Příbrami. Poměrně zajímavá je ta lampa, to osvětlení. Tam prostě vidíme, jak z té jedné strany je zaprášená, jak šla ta tlaková vlna. Tak, dostáváme se k další tragické události, a to je smrt Petra Lattenberga z roku 79. Je to svým způsobem výjimečný čin, vůbec asi co se historie vězeňství na našem území týče. Petr Lattenberg totiž podzemí v areálu šachty číslo 16 odcizil výbušniny. Ty výbušniny si připevnil na sebe, vyfáral nahoru a u toho vězeňského katru, kde konali službu příslušníci SNV Bitis, tak se odpálil. Samozřejmě, že ten Petr Lattenberg zemřel a na následky toho výbuchu u toho katru zemřel Bedřich Šmíd, což byl příslušník SNV Bitis. Další příslušník byl těžce zraněn, ale já bych se možná ještě zastavil, co k tomu vedlo toho Petra Lattenberga, alespoň co se dochovalo ve vyšetřovacích spisech. Řeknu to velice ve stručnosti, protože nám ještě bývá čas na tu statistickou oblast. On byl trošku, řeknu, asi vyšinutý a poslední kapkou, což on potom napsal na ten dopis na rozloučenou, bylo, že mu nebyla povolena návštěva jeho nezletilé přítelkyně. A protože už mi zbývají 3 minuty, tak já jedu honem dál, aby jsme to stihli. Dostáváme se ke statistice. Od roku 61 do roku 86 zemřelo ve výkonu trestu ve věznici Bitis 118 vězňů. Tady můžeme vidět jednotlivá čísla za jednotlivé roky. Když se podíváme, kdo umíral z pohledu odsouzení, tak vidíme, že absolutně vede rozkrádání majetku v socialistickém vlastnictví. Tak si můžete přečíst a zastavil bych se u těch dvou posledních. Za velezradu byli usmrceni 3 vězni, a to v roce 1961. Vlastně de facto hned po té amnestii. A zastavím se u jednoho vězně, který zemřel v Bitisu a byl odsouzen za vraždu, tak to byl jeden z těch dvou, kteří se propadli do toho kráteru.
Úmrtí z pohledu délky trestu, tak vidíme, že nejvíce je zastoupeno období výkon trestu od 1 až do 5 let. Těch 15 až 20, to jsou ty 3 velezrady. Úmrtí dle věku, to je myslím poměrně zajímavé. Nejmladší, který tam zemřel, tak byl 19-letý mladík. Nejstarší byl, měl 58 let a co se týče největšího počtu úmrtí, tak to byly 23-letí vězni počtu 9. Zhruba 2/3 těch zemřelých mají na svědomí úrazy. To si myslím, že je vcelku logické, protože byli nasazeni v podzemí, v šachtě a tam prostě si ten úraz nevybíral, ať to byl civilní zaměstnanec nebo vězeň, takže tam skutečně těm úrazům docházelo velmi, velmi často. Nejvíce je zastoupen pád horniny. A já bych se možná zastavil u té horizontální dopravy. To je tedy doprava vláčkem, nebo potom jsou tam nějaké ty důlní bagříky. Ne vždy to byly pracovní úrazy, které uznal Jáchymovský podnik. Poměrně často tam docházelo, že ti vězni tam v tom podzemí usnuli a tím vláčkem byli přejeti. Tak, tady vidíme počty pracovních úrazů, které uznal báňský úřad. To první číslo je celkový počet, tedy v rámci včetně civilních zaměstnanců, a to druhé číslo je počet vězňů, kteří tam zemřeli. Tak, samozřejmě, že v tom vězeňském ústavu docházelo i k vraždám. Prokazatelně tam byli zavražděni 2 vězni. To byl Tomáš Štefaňák, který se měl podle oficiální zprávy v podzemí utopit, ale on nespadl do žádného podzemního jezera, ale utopil se v kaluži, která měla 1 na 2 metry. Takže mu tam někdo tu hlavu pravděpodobně držel. A Josef Horňáček dělal opraváře důlní techniky a když opravoval důlní nakladač, takový ten bagřík, tak ho našli, jak byl přimáčknut lžící ke stěně. Dělala se zkouška a došlo se k závěru, že bez cizího zavinění k tomu prostě dojít nemohlo. Ale zajímavé je, že v rámci Jáchymovských dolů to bylo smeteno pod stůl a veřejné bezpečnosti už to hlášeno nebylo. Když opustíme ty úrazy, tak asi největším zastoupením potom jsou sebevraždy z různých důvodů a poměrně asi největší ty důvody byly prostě osobní spory. Že manželka se chtěla s vězněm rozvíst, to je třeba ten případ skoku do drtičky uranové rudy, což musela být příšerná smrt, anebo i ten rok 1980, skok z jeřábu, taky vězeň nechal dopis na rozloučenou, že mu manželka napsala, že se s ním rozvádí. Takže jsou to prostě takové tragické osoby. Tam si to zvědějce rychle. Ještě bych řekl, že ne úplně všechna úmrtí se podařila objasnit. Případ Stanislava Jiřišty je, alespoň co se archivních pramenů týče, je asi nesporné, že zemřel na nějakou nemoc, ale na jakou nemoc se nepodařilo zjistit a bohužel už to asi dneska nezjistíme. A úplně nejzáhadnější je smrt Petra Weise, který v roce 78 zemřel v šachtě číslo 16, ale v šatně, když se převlékal. Potom, když všichni odešli, tak ho tam prostě našli mrtvýho a nedochoval se k tomu vůbec žádný závěr ani záznam, co mu bylo. Prostě pitevní protokol se nedohledal. A protože jsem určitě přetáhnul, tak tímto to ukončím a nechám případné dotazy do diskuze.
Já moc krát děkuju. Já si myslím, zaprvé děkuju za tu prezentaci, kdy jsme viděli vlastně i ten tábor jako vizuálně, což je docela jako dobré si představit typu geografii, jak ten tábor vypadal a kam vlastně jsme chodili do práce, jak se mohli pohybovat. Ale zároveň si myslím, že ten příspěvek nás vrátil právě k příspěvku tomu prvnímu, protože se věnoval částečně taky násilí, a to jenom, nejenom násilí právě státu na vězních, ale taky násilí mezi vězni navzájem, ale také násilí na sobě samém, to znamená i sebevraždám. To znamená, že to násilí nám ukázalo z vícero směrů a tím vlastně nám jakoby tento panel uzavřelo. Máme ještě, sice nemáme čas na diskuzi, ale já bych narada obecně svou diskuzi, aby o ní přišlo. A to znamená, otevírám prostor pro diskuzi a můžete se ptát. Ano. Já mám dotaz na pana Poumana a pana Spůlného. Já jsem psycholožka, tak mě zaujal. To mě zaujalo, když jste mluvil o tom klinickém psychologovi, který vlastně trénoval ty pracovníky, co pracovali s těmi vězni. A zajímalo by mě konkrétně, jestli se dochovaly vlastně nějaké informace o tom, jaké metody ty psychologové tehdy používali. A konkrétně asi, jestli tam byly proto, aby spíš ochránili toho vězně, nebo aby spíš dali ještě jakoby těm pracovníkům vlastně možnosti jak ty vězně podle potřeby nějak manipulovat, zpracovat, jak s nimi zacházet. To je přesně ta otázka, kde by asi kolega Hladík, který by věděl asi víc o docentu Čepelákovi, to se přiznám, že a zároveň jako psychologické metody taky jsem neskoumal, takže přiznávám otevřeně. Spíš jenom jako kontext toho, ten ústav vzniká v 66. roce a je to skutečně jako celý to období nesený tou snahou o nějakou expertizaci všech možných oborů, včetně jako od prostě jako nejrůznějších věcí, od vlastně, dejme tomu roku 56-57 vznikají tyhle ty ústavy v rámci Akademie věd, úplně všeho možného, jsou to desítky, možná konce stovky ústavů. Včera zrovna byla diskuze na ústavu dějiny o ústavu kosmetiky a estetické chirurgie a tak dále, který vzniká v roce 58. A vlastně v této vlně, která trvá tedy po celá v podstatě 60. léta, vzniká i ten ústav penologický, čili jakoby je nesen vlastně tím étosem vědecko-technické revoluce na jedné straně, to znamená všechno musí být vlastně vědecky nějakým způsobem podloženo, zároveň jakoby expertizací státní správy a tak dál. Takže tohle je ten kontext, čili bych tam nečekl, jako není to primárně rozhodně to, že teda teď se tam nasadí někdo, kdo ještě jim poradí, jak jako ty vězně zmáčknout, jinak jo, je to nesený tímhletím métosem, ale konkrétně osobě toho Čepeláka a k těm metodám, to jsem prostě nezkoumal, takže to se... Ani já tohleto jako dopodrobna neznám, jenom si možná dovolím vyjádřit pochybnost, že to tam by analyticky bylo možné oddělit vůbec. Právě protože prostě když penologové zkoumají, a teď nechci ze všeobecňovat, ale ten záměr je vždycky jak pomoci té druhé straně, tak ale zintenzivnit tu kontrolu, tak aby nebyla nelegitimní nýbrž, aby byla co nejefektivnější a zároveň co nejméně zasahovala, řekněme, nebo co nejméně vytvářela nějaké nedůstojné poměry a tak dále. Tam se obávám, že bychom museli mít nějaké dodatečné nástroje, abychom tyhle ty dva cíle vlastně oddělili. A u těch historických aktérů taky jsem skeptický, že by se dalo zpětně říct, co oni jakoby v uvozovkách skutečně chtěli, jestli chtěli tuší kontrolu, nebo chtěli jako pomoci. Ono to z hlediska toho experta je to, já si aspoň jak si to představuje, to totéž, ale nehodlám soudit, protože právě to by kolega Hladík znal mnohem lépe i jako empiricky. To se vlastně stejně děje všude ve světě, no právě, že právě. Ty dva cíle jsou společné. Jenom jsem si vzpomněl, že jako o tom ústavu bylo, se publikovalo v časopise, který se jmenoval Československé vězeňství, nebo České vězeňství, který vydával to generální ředitelství vězeňské služby, respektive ten kabinet historie. Já myslím, že
písemná agenda, že by tam mohla být zachována v tom kabinetu, kabinetu historie vězeňství. Ale vzpomínám si taky na to, že ten ústav byl potom rozpuštěn během normalizace. Právě proto, že byl vnímán spíš jako, že se příliš zabývá jako humanizací vězeňství. Takže já si myslím, že tam převyšoval asi ta snaha o to postavit to na nějaké jako vědecké a jako korektní základy, to zacházení z vězni, že to tady nebyl primárně jako nástroj pro manipulaci. No. A že jako ten Čepelák měl docela jako pak potíže v těch 70. letech. Rozpuštěn někdy na konci v roce 1980, teda no. Až ale jako... Ale po nějakých peripetích, jako drželi se dlouho, ale pak to nakonec se jako nedopadlo právě. Dobře, další otázka. Ano. Já mám poznámku pro pana Tomka, že jsem byl i součást zahraniční pomoci. Velmi malé součást, protože jsem si chodil na schůzi univerzitního klubu Amnesty International a podepsal jsem i dopisy do Československa. Tak ale otázku mám i pro pana Podmana a pana Sponěho. Vy jste zmínili otázky vězenství v Jižní Americe a v Jižní Africe. Existuje podle vášho znalosti jakýsi projekt, který bude mezinárodně srovnání s tím, jak docházelo k změnám v 20. letech a předtím ze pohledu jednak ze komunistické země a ze země jihu, to znamená Jižní Afrika a Argentina. Já moc děkuji za velice důležitý dotaz. Já o nějakém systematickém srovnání nevím. Existují knížky, které jsem měl v ruce, které jsou spíše jaksi přehledem. Třeba Violence in War, nebo tam Violence in War and já nevím přesně, jak se jako jmenovala jedna, která na mě nejvíc zapůsobila, kde byly vedle sebe postaveny na základě společného Fragestellu, na základě právě té otázky, jak se vlastně stát chová vlastně k násilí v době jaksi míru i války. A tam byly spíše jaksi takové 15-stránkové jaksi příspěvky, které mapovaly vlastně různé tyhle ty příklady, kdy bylo jasně vidět, že k téhleté, řekněme, expertizaci nebo k tomu skrývání násilí třeba právě v tom latinskoamerickém kontextu nedochází. Tam dodnes to fyzické násilí je vidět, dodnes, řekněme, tam funguje nějaký ten model, samozřejmě nevím, tam by se muselo diferencovat mezi různými zeměmi, mezi různými jaksi obdobími, ale v některých případech dodnes ta viditelnost fyzického násilí je poměrně výrazným zdrojem legitimity, řekněme, vlády. Nakonec i ty příklady, které tam byly, tuším, jaksi z Argentiny, byly ty nejvíc, vlastně, které se debatují z toho roku 70 a teď 5, 6, kdy tam došlo k tomu vlastně převratu, kdy se vlastně jaksi zdokonalovaly metody mučení třeba, které si pro normalizační Československo neumíme ani představit příklad, že se mučili nikoliv, že docházelo mučení nikoliv jaksi dětí za pohledu jaksi jejich rodičů, ale naopak. Jo, že docházelo k mučení vlastně rodičů a děti se na to museli dívat a tak dále. A to byly jaksi metody, kde vlastně dochází ke zdokonalování té brutality. Ale já na to nejsem specialista, jenom jsem to záměrně trošičku dal stranou, abychom zase v tom celosvětovém srovnání neříkali, jako vlastně v té Evropě to byla taková jako pohoda, že ustupovalo násilí a tak dále. Spíš jako to vyloučit, nebo ne, vyloučit trošku dát stranou, abychom se podívali spíš na ten rozdíl mezi východem a západem, který, jak se zdá, je mnohem méně výrazný, než jsme si dříve mysleli, jak na úrovni vězenství, tak na úrovni třeba použití represivních složek proti různým skupinám obyvatelstva a tak dále. Ale já záměrně právě ten střední východ, dálný východ nebo Jižní Ameriku bych zatím nechal stranou a tam ta systematická srovnání podle mého názoru stále ještě neexistují, nebo já je neznám. K tomu ještě můžu, on ten kontext, jakoby, tak jedna věc je, že prostě jiné oblasti světa jsou jakoby ve vztahu k násilí hodně, zároveň ono to s tím evropským nebo s tou změnou
vnímání fyzického násilí v Evropě nějakým způsobem souvisí, zejména teda v kontextu dekolonizace, že v momentě těch 60. letech, kdy najednou ty západoevropské země přestávají jakoby být těmi aktéry v oblastech typu Afriky, případně jinde, a vlastně ta brutalita, která byla v těch právě koloniálních věznicích, já nevím, francouzská, Guyana a tak dál, tak se nějakým způsobem jako tak se vlastně odstřihává od té Evropy do jisté míry, ne ve všech těch, ale a prostě tenhle kontext dekolonizace je jedním taky jednou z důležitých souvislostí proměny vztahu k tomu fyzickému násilí vedle vědecko-technické revoluce a dalších prostě věcí, které probíhají, a expertizace celkový v 60. letech. A protože nám čas ubíhá, tak poslední otázka. No, to není otázka, abych měl takovou faktickou poznámku. Co se týče nějaké komparace Jižní Afriky a Československa, tak ve sborníku Trauma and Life Stories, editovaném Selmou Leidensdorf, tam je třeba studie, na které se podílel Takar Hulec, která přímo komparuje třeba Jižní Afriku a Československo, i když takové obecné rovině, že tam je vlastně hlavně brán vlastně příklad Robben Island versus věznice Leopoldov, ale je to tam trošku rozmáchlé z hlediska toho časového, že vlastně tam je to od 50. let do 80. a Robben Island spíše ta 80. takže je to trošku spíš takový vstup do toho tématu. Děkuji. Tak já moc krát děkuji všem přispěvatelům zde. Nyní nás čeká pauza, sejdeme se, asi dáme 10 minut. 10 minut, to znamená za 5 minut půl.